get some tequila. Takže poslední díl vás vítám u dalšího videa a půjde spíš zase o ten Skype, teď už jsem v pohodě, já jsem minule byla nasraná, jednala jsem rychle, prostě neřešte to minulý video, potřeba jsem se vykecat a prostě Skype se ruší. Já už na to nemám, prostě Tania tam byla jenom třikrát asi, já jsem to vedla jako dlouho ten a prostě okolo všechno YouTube a já už prostě na to nemám, teď si nechci hrát na chudinku nebo tak, prostě neberte to tak. Ale já už dlouho prostě mi začalo prostě dělat něco u srdce, nebo jak to mám říct. A pořádně se ještě neví, co to je, no, ale nejspíš je to ze stresu. Takže se bojím, abych nemusela skončit YouTube, ale to určitě ne, takže abych si ulevila nějak, tak prostě Skype se ruší. Kašlu na to, prostě na to nemám. Takže doufám, že to pochopíte a holci potkáme třeba tady na Skypeu, tady na mě holky čekají, já jsem se jim omluvila, že musím něco natočit. Takže prosím, pochopte to, Skype se ruší. Už prostě se nechci tím dál víc stresovat, takže tohle bylo jenom rychlá informačka, že jsem v klidu a prostě jsem jenom bič, která nechce odpíjat fanouškům, jej. Takže asi tak. Takže se tady s vámi loučím a čus.